Když vybírám věci, které vám chci ukázat tady na tom kanále, tak se koukám na několik aspektů. Musí to být dobrý nápad, musí to být zajímavá fekundace, něco technologicky zajímavého, anebo to v sobě musí mít magnet, protože jakmile to má v sobě magnet, tak s tím bude vždycky sranda. Možná vás překvapí, že magnet se nachází v tomhle pouzdře. V tomhle pouzdře značky Chowlarline. Samotný magnet v pouzdře není zas tak speciální, protože hodně telefonů tak má aktivní pouzdra, který když zavřete, tak ten telefon se třeba uspí. Nebo vám udělá nějaký speciální hodiny na displeji. Já to třeba Samsung, má to speciální obaly dokonce. A podobně, kdy ten magnet reaguje s telefonem a ten telefon se podle toho přepne do nějakého režimu. Ale tohle pouzdro je speciální něčem trošičku jiným. Kombinuje totiž v sobě dvě pouzdra, která se často nachází na takovém tom pomezí toho, co vlastně na ten telefon vybíráte. Protože občas si řeknete, já bych chtěl ten telefon mít chráněný úplně komplet ze všech stran. A to jsou nejlepší pouzdra typu knížka. A někdy si říkáte, no jo, jenomže mi teď zrovna otravuje tu knížku otvírat a chtěl bych mít jenom kryt na tom telefonu. A na druhou stranu ještě, co budu dělat v autě? Protože když mám pouzdro typu knížka, tak v tom autě mě to prostě bude otravovat. Na docela zajímavý řešení tak právě přišlo výrobce Chowlarline se svým krytem, který se jmenuje jednoduše Combo. A víte, proč je to Combo? Protože to jsou dva v jednom. Kdo nemá rád víc věcí v jednom? Tady máme variantu pro iPhone 7, abych vám to mohl přímo ukázat. Tak, a tady máme potom popsáno. Dvě pouzdra v jednom jednoduchém řešení díky magnetickému přichycení. Magnetický štít, aby vám to ochránilo karty a podobně, což je docela zajímavá věc. Pojďme se podívat na to samotné pouzdro. Celé kouzlo je v tom, že tu knížku takhle otevřete. Tady máte potom místo i na karty, na nějaký cache a podobně. A tenhle ten kryt, nebo respektive tohle ta plastová vanička, která je typicky v tom pouzdře nasvaknutá napevno, tak celé kouzlo je tohle. A vy to můžete vyndat. A najednou z toho máte klasický kryt na telefon. A podíváme se, jak to vlastně funguje. Mám tady samostatný kryt na iPhone 7, dám ho tam a hned ten telefon mám prostě chráněný. Má to chráněný hrany, když to spadne, tak to mám prostě nějakou úroveň ochrany zaručenou. Ta zajímavá věc je v tom, že tady na té zadní straně, tak nevím, jestli tam je přímo magnet nebo plech, ale spíš si myslím, že tam bude nějaký plíšek, takhle větší. A tady v tom pouzdře samotném, v tom zbytku, tak tady máte magnet, funguje to tak, že jednou, že ten telefon dáte, tak se vám tam přichytí. A vy máte okamžitě klasický zavírací pouzdro typu peněženka. Ale teď zrovna se vám nechce tu peněženku pořád otvírat a potřebujete mít ten obyčejný kryt na telefon. Jednoduše z toho otevřu, vyndám ten telefon a tohle tím zahodím, protože to teď nepotřebuju. A můžu používat normálně jenom tenhle ten kryt. Další věc, která tam je u toho zajímavá, je, že to můžete použít díky tomu, že tady je ten plech. To můžete použít s magnetickým držákem v autě. Takže vy, když máte takovýhle typ obalů, tak ten telefon v tom máte pořád chráněný, máte v tom, nosíte sebou karty, nějaký cache, něco, tak se to hezky zavřete vždycky. Ten telefon, když vám prostě teď spadne, tak to máte nějakým způsobem chráněný. Přijdete do auta a teď, než abyste tam různě ohýbali a vymýšleli, jak to tam dát, tak prostě jednoduše ten telefon z toho vyndáte, přičvrknete to magnetický držák a fungujete. Takže zase, máme tady jednoduchý funkční řešení, který má zajímavý nápad. Má tam takovou tu malou třešničku na dortu, něco, díky čemu stojí za to se o tady tomu pouzdře zmínit. Pouzdr máte dneska na trhu opravdu hrozně neskutečnou řadu, neskutečné možnosti, co se na ten telefon můžete dát. Barvy, tvary, výrobce, značky, materiály, těch možností je spousta. Můžete si vybrat, co chcete, dotáhnout si to za pár kaček z Číny, nebo si to nechat ručně ušít třeba u nějakého sedláře. Ale málo kdo vám udělá něco, co má pro zajímavý nápad. A Chowlarlineu se to povedlo. Protože tohle je opravdu kombo. To je prostě dvě pouzdra v jednom. Klasická knížka, ochranný kryt a zároveň to ještě můžete potom použít v autě na magnetický držák. Dobrý nápad. Co k tomu víc říct?